založíme pár písničkami, my s Jirou Hradilem působíme ve skupině Kafka Band, zpracováváme texty France Kafky. Teďka za chvíli nám jde nová deska, která se jmenuje Amerika, a budeme taky zahrát jednu písničku a vrátíme se ale taky k naší první desce a společné spolupráci na albu, který se jmenuje Zámek Das Schloss. Mě napadá, že pod Lipami, že každý Němec by zaplesal Unter den Linden, jo? To je v Berlíně, taková hlavní třída. Nikde tam nedarujete takovouhle hezkou sporu. Tak se tam můžete na chvíli přestěhovat teďka. Unter den Linden, pod Lipami. A první písek se jmenuje Hrob, Grab. A je to příběh ze zámku o lásce, takový hluboký lásce, která se odehrává v hrobě. Ty hrdinové jsou tak zoufalí v té vesnici, ve které se ten příběh odehrává uprostřed zemi, že si přejou pro sebe, aby skončili v hrobě, hluboko v hrobě, kde už je nikdo nebude rušit a otravovat, budou tam ležet spolu, objímat se a nikdo je tam nenajde. Je to takový velmi romantická, pár romantických vět v tomhle drsném románu Zámek Das Schloss. Tak o tom je ta první písnička, ona je německy, tak já jsem pro ty, co třeba ne všichni umějí německy, tak jsem aby tomu porozuměl. Takže Hrob německy Das Grab. Jesus.